Dobrý večer, vážení přátelé, posluchači Svobodného rádia. Máme tady pondělí a samozřejmě obvyklý pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Když jsem před nějakým časem z tohoto místa říkal, že virus, který tady máme teď na podzim, je naprosto jiný virus, než jaký jsme tady měli v létě, tak jsem dostal několik sluníčkářských mailů, že jsem idiot, že tomu nerozumím a že přeci ty odborníci tvrdí, že to tak není. A ejhle, já jsem tvrdil a měl jsem to od virologů podpořeno americkým časopisem American Medical Journal, je to uzavřený časopis pro lékaře, pro určitou skupinu lékařů ve Spojených státech a já mám známého, který má, je to lékař a má přístup do tohoto uzavřeného serveru nebo webu. Tam to potvrdili také. A přesto, že jsem toto říkal, tak se mi vysmívali, nadávali, ale na to já jsem zvyklý. Byli jsme první a snad jediný oficiálně, kteří řekli, že tento virus je jiný virus. A podívejme se. V Anglii se objevil jiný kmen. Oni tomu říkají kmen. On to je fakticky jiný virus. A ten kmen je více virulentní. Stejně tak, je to stejný virus, stejný typ viru, jaký řádil tady u nás. Zřejmě se to do té Anglie dostalo nějakými cestami, to nevím, ale je to stejný virus, jako je tady u nás. To je ta druhá vlna. A ten virus je mnohem, já jsem četl dokonce, že je 7x, ale bylo to jenom na jednom tom serveru zahraničním, takže nevím, jestli je to opravdu pravda, ale je virulentnější, tedy více nakažlivý a více se přenáší, nežli ten virus, který tady byl na jaře. Taky to odpovídá ty počty těch pozitivně testovaných a nemocných a my teď budeme od 25. prosince, tedy od prvního dne vánočního na Štěpána, budeme zase pod tou nejtvrdší karanténou. A ukázalo se, že ty informace opravdu z těch vědeckých laboratoří, které se nesměly do mainstreamu dostat, tak se potvrdily jako pravdivé. A teď jsem dostal další podobnou informaci. Oni sice psali, anglické weby, anglický lékaři, že ten virus je jiný. Znova říkám, nazývají to kmenem. Není to mutace, je to něco naprosto jiného. A znova opakuji, opět to je se zásahem lidské ruky. Vědci, kteří pracují v těch laboratořích pro biologické zbraně proti lidstvu, tak opět ten vir vzali a upravili ho trochu jinak, aby byl ještě více nakažlivý. Faktem je, aspoň to tak psali, že ten virus nemá vyšší smrtnost, než měl ten první virus. A jestliže mám věřit z léta, z Davosu, Billu Gatesovi, hlavnímu v podstatě viníkovi a masovému vrahovi, tak třetí vlna a třetí virus bude se nazývat COVID-21, bude zase jiný a bude zase trápit světové a evropské lidstvo. A nejhorší na tom je, že právě v tom časopisu americkém uváděli, že, musím říct takhle, anglický vědci i naši vědci už i v našem mainstreamu se objevilo, že ten virus je jiný, a znovu říkám, je to jiný kmen, on to je úplně jiný virus, takže by ty vakcíny měly prý být účinné i na ten nový virus. Ty američtí lékaři a naši virologové, kteří bohužel nesmějí říkat pravdu, protože by se tím ohrozili by vlastní existenci, tak, protože to jsou miliardy
farmaceutických firm, ohromných korporací, a ty se neštítí ničeho. Tak ten americký lékařský časopis uváděl na základě laboratorních zkoušek a vědeckých výzkumů, že ten nový virus, který řádí tady u nás a teď se dostal v Anglii a bude se rozšiřovat do Evropy dále, on už tady ve střední Evropě a v Německu je, jenomže se o tom nemluvilo. Je to ta druhá vlna, jak oni tomu říkají, je to jiný virus. Tak ty vakcíny, prosím pěkně, které Angličani označují, že by měli na ně zabírat, tak podle vědců v současné době, těch, co říkají pravdu, tak ty vakcíny by měly zabírat asi tak ze 40%. Protože těch 40% pokrývají to spektrum, kde mají ty viry podobné účinky, kde mají ty nožičky nebo ty výběžky podobné. Ze 60% ta vakcína nebude účinná. A podívejme se, co se tady rozjelo. Enormní akce na proočkování vakcínou, podle mě firma Pfizer, americká firma, tak to je úplně směšné. Ta vakcína, aby byla prý účinná, a znova říkám, na tenhle ten virus, který tady teď máme, který teď nás zamkne do domácího vězení, je jenom ze 40% účinná. Tak tato vakcína se musí přechovávat nejminimálně, prosím, minimálně v 70 stupních pod nulou. To znamená v mrazících boxech, které dokážou udělat 80 stupňů, 90 minus a minimálně 70. Jinak ztrácí účinnost a je to jenom vodička. Když se ptala redaktorka mainstreamových médií pana Blatného, tahle ministra zdravotnictví, já mu říkám ušaté torpédo, tak ten prohlásil, když se ho ptala, jestli mají ty zdravotníci a ty centra, kde se bude očkovat, jestli mají zařízení, tedy mrazáky, které by uchovávaly tu vakcínu v těch minimálně, znova říkám minimálně, optimálně je to 80 stupňů, ale minimálně 70 stupňů pod nulou, tak on řekl, to je prosím pěkně věcí toho dopravce, který to sem bude vozit. Podotýkám zase nebezpečí, které hrozí. Pokud by tato vakcína 40% účinná firmy Pfizer roztála nebo se přepravovala a dostala se pod minus 70, naprosto ztrácí účinnost. Já jsem moc a moc zvědav, protože říká ministerstvo zdravotnictví a naše slavná vláda, že by mohli proočkovat národ i praktičtí lékaři. Já bych chtěl vidět jednoho jediného praktického lékaře, který by kvůli této vakcíně vynakládal ohromné peníze na pořízení speciálních mrazících boxů, které dokážou vyvinout teplotu minus 80 stupňů Celsia. Tvrdím, že ani jeden z nich, protože potom by jim to bylo tato investice na nic. A tak je docela možné, že tak a naše vláda podepsala s firmou Pfizer smlouvu, ale nejenom s firmou, ještě tam je nějaká jiná firma, která ty vakcíny nemusí takhle chladit a pak je tam velice problematická firma americko-britská a to je ta známá AstraZeneca. Tam u té AstraZeneca, já to znovu opakuji, došlo při třetím, tam jsou tři stupně testování. A při tom třetím, druhém stupni testování, to znamená omezenému počtu dobrovolníků z lidských řad, teda ne na zvířatech, tak v podstatě došlo údajně k nějakým úmrtím a ke třem a údajně kvůli tomu to pozastavili. Jenomže už to měli moc peněz, tak řekli, že to vyřešili. Ale oni to nepozastavili, prosím, z důvodu těch tří úmrtí, protože při testování každé vakcíny po dlouhá desetiletí zpátky, ale dlouhá desetiletí,
tak je potřeba zkoušet to delší dobu. Například vakcína proti chřipce, která je taky účinná ze 30%, protože se musí trefit ty výzkumníci do toho, jak bude mutovat ten virus, protože ten opravdu mutuje. Tohle to je koronavirus, tenhle ten covid je nový a musí se do toho trefit. A pokud se netrefí, tak máte smůlu. Nebo ten, kdo se nechá očkovat proti chřipce, tak má smůlu, když přijde jiný kmen nebo jiný typ, jiná mutace, tak ta vakcína je naprosto na nic a tu chřipku dostanete. Takže tady u toho AstraZeneca to bylo neúčinné na ten koronavirus, COVID-19. Ale, a zase znova opakuji, byl dělán na virus COVID-19 z jara 20, nikoli z podzimu 20. A oni, protože v tom měli moc peněz, tak tam udělali nějaké změny a tak dále a teď to nabízejí a vůbec nevíme, co to udělá. Další velmi nebezpečná věc je, a vědci to tam, ty, co jsou prorežimní, které jsou placený těma farmaceutickými lobby, tak ty tvrdí, že tyto vakcíny, které se jsou v podstatě součást je mRNA, to znamená, je to takový, oni tam píšou messenger, já to říkám, že to je posel přenosu informací do lidské DNA. Oni tvrdí, že to tu DNA nepozmění, ovšem opět American Medical Journal uvádí, ty vědci američtí, tedy nekonformní, tak uvádějí, že není vyloučeno, prosím pěkně, ne, že to je jistota, ale není vyloučeno, že tadle ty složky té vakcíny mRNA, takže to M je jako messenger, takže to jsou přenašeči informací do genetického fondu, do DNA lidské. A že není vyloučeno, že by tyto messengeri nebo poslové mohli lidský genom změnit. Hovoří se o tom, že by byla ztráta plodnosti, hovoří se o tom, že by tam vznikly různé dlouhotrvající nemoci, hovoří se o tom, že můžou získat ty šoky, jako měla ta zdravotnice v Americe, ta vrchní sestra, která dostala ten anafylatický šok, nebo jak se to říká, já nejsem lékař, tak, že tohle to není vyloučeno. Pak jsem četl, že v těch očkovacích střediscích ve Spojeném království, tedy především v Anglii, jsou ještě resuscitační jednotky právě pro tyto případy. Oni s tím počítají, oni to vědí. A další věc, i lidé ve Velké Británii se nechtějí očkovat. Mají z toho taky strach, z důvodů, které jsem uváděl. A proto jsou ucpané od přiznání médií ve Velké Británii, především v Anglii, protože Velká Británie je ještě Skotsko, Wales a Severní Irsko, tak že jsou ucpané z velkých měst výpadovky, jak lidi utíkají před tímhletím novým covidem, více virulentním, nakažlivým, utíkají na venkov a doufají, že se to tam nedostane. Pokud ti lidé, kteří tam utíkají, to už v sobě nemají a nemají příznaky, tak by se to tam nemuselo dostat, ale my víme, že to tak nikdy nebude. Určitě tam několik lidí bude, kteří jsou infikovaní a zanese se to i na ten venkov. Přesně tak, jako jsme to viděli tady u nás. I přesto, že jsme tady v létě, na jaře a v létě měli uzamčení ekonomiky a domácí vězení pro lidi, tak ten virus slábl a proto to rozvolnili. A znova se vzpomínám na pořad a poslechněte si ho z našeho archivu, paní doktorky Pekové, která říkala v tom pořadu, že do Vánoc ten virus zmutuje do naprosto neškodné formy. Dneska se smějí paní doktorce Pekové a zařadili ji ministerstvo zdravotnictví stejně jako pana profesora Verana mezi desinformátory, ale paní doktorka Peková měla naprostou pravdu.
Protože ten jarní covid, ten jarní virus opravdu zmutoval tak, že je v podstatě se ztratil. Je naprosto neškodný. Asi jako virus herpesu. Člověk ho v sobě má a jsou lidi, kteří celý život, a má ho každý člověk, to je 99% obyvatel světa má v sobě virus herpes. Tak ten dělá opary. A 90, teda spoustu lidí ho vůbec nedostane. Někteří lidé tím trpí hodně, záleží na imunitním systému. A takhle se choval i ten zmutovaný koronavirus covidu. A to, ta vlna druhá, která přišla teď na podzim, to už je ten nový virus. Paní doktorka měla pravdu, Peková, ten jarní virus už tady vůbec nemáme. Máme tady jiný virus. Někdo ho nějak musel rozšířit. Nevím kdo, nevím jak, ale je to jiný virus. A v ty opravdoví vědci, odborníci, kteří zkoumají ty viry v laboratořích, tak ti to potvrzují. Jenom tady u nás se těm lidem lže, ale i teď mainstreamová média musela přiznat, že ve Velké Británii, u nás to nepřiznala, ale ve Velké Británii je jiný virus. A tak já si teď říkám, jestli ti sluníčkáři, ti nenávistci, kteří mi psali ty nenávistné maily, já jsem o tom ani nehovořil, protože mi za to nestavují tyhle ty lidi, tak jsem zvědav, jestli se objeví mezi nimi aspoň jeden, který mi dá za pravdu, že tu informaci, kterou jsem tady říkal, takže se zakládala na pravdě a že se to teď potvrdilo ve Velké Británii, která to jediná ze států evropských přiznala. Oni to vědí vlády u nás, oni to vědí vlády po celé Evropě, že tady máme jiný virus. Ale nakoupili za miliardy a miliardy nakoupili vakcíny a musí je udat. Musí je provočkovat, i když to bude na nic. A tak proto mlčí a proto v té Anglii se rozjela ohromná akce, že ty vakcíny jsou působivé i na tento virus. Znova opakuji, američtí vědci a lékaři tvrdí, že ta vakcína bude tak účinná tak na 40%. Co to znamená? To znamená, že ten průběh toho, té nemoci s COVID-19 by nemusel být tak tvrdý, tak tragický, tak těžký, mohlo by to být lehčí, ale v žádném případě očkovaného touto vakcínou před tím COVID-20, jak já říkám, neuchrání. Tak a teď mě můžou klidně nadávat a můžou zase mi sprostě psát, ale je to prostě tak. A tady naprosto zřejmě a jasně vidíme, jak jsou lidé v celé Evropské unii a v celé Evropě manipulovaní. Jak jsou zblblí tím establishmentem a médii, které jsou protilidové a jsou protinárodní a jsou součástí toho, aby se lidé stali nevolníky. A ještě jednu věc. Bill Gates v Davosu, já jsem to na kousu nedořekl, prohlásil, že svět může čekat třetí vlnu, on říkal druhou, já říkám třetí, protože druhá vlna byla teď na podzim a teď v současné době probíhá, mezi lednem a březnem. Přesně neví, protože bude záležet, jak se to rozšíří. Jakým způsobem to se to rozšiřuje, já nevím, ale jak vidíme, rozšiřuje se to. A ten bude ještě horší. A zase se bude muset vyvíjet vakcína nová, ale nebude poslední ta třetí vlna. Protože jsem přesvědčen, že bude následovat čtvrtá, pátá, šestá. A dokonce jsem četl takovou studii, takovou prognózu, že my budeme v tom domácím vězení, ošklivým anglickým slovem řečeno lockdown, takže budeme minimálně 2 roky. 2 roky. A víte proč? Za 2 roky si na to lidi zvyknou. Zvyknou si na to, že půjdou ráno do práce, pak si nakoupí v omezeném množství potraviny a budou muset jít domů. A budou doma. A
o to tady jde. Udělat z lidí ovce, poslušné, pitomé, bučící ovce. O to jim jde. Za dva roky si na toto lidstvo zvykne. No a pak přijde nějaký zachránce, virus zmizí, protože už ho nám sem nebudou posílat, pod jednou podmínkou, že vznikne jedna světová vláda, jedna světová měna, jedno světové náboženství, bude existovat jedna světová armáda a policie podřízená samozřejmě těm vládcům a bude se pokračovat v plánu depopulace lidí na zeměkouli na onu zlatou miliardu. Jak vidíte, tohle to, aniž bych věděl, že přijde koronavirus, jsem asi před 5 lety, když jsem měl pořad o tom, jaké jsou plány nového světového řádu, tak tam bylo napsáno schudnutí světové populace, zničení střední třídy, omezení možnosti soukromého podnikání, pak bude následovat bída. Zavede se nepodmíněný příjem, který bude tak nízký, že lidé, kteří nebudou pracovat k tomu ještě, tak budou mít těžko přežívat. Další bude zničení hotových peněz, pouze bezhotovostní styk a všechno to bude zatím uměle vytvořeným, jako z důvodu uměle vytvořeného koronaviru. Oni se budou ušlechtile tvářit, že tím chrání lidské zdraví. Je to přesně naopak. Takže to je jenom k tomuhle tomu, co se týče toho koronaviru, že když ti lidé, já nevím, já nechci být pejorativní ani zprostý, ale podivní lidé, co mi psali ty maily, co to tady kecám za nesmysly, tak teď vidí, že jsem ty nesmysly nekecal, že jsem to měl opravdu z dobrých zdrojů a ono se to potvrdilo, protože Angličani to přiznali. Uvidíte, že příští rok přijde další koronavirus, další bude ještě horší a takhle to bude pořád dál a dál. Tak a teď bych měl ještě jednu věc. Vy znáte názor Svobodného rádia na ty manipulátory a bylo to i častým dotazem, jste se mě ptali i v tomto pořadu, co říkám na pana Pjakina. Teď se tam objevil další takovej manipulátor Panarin, nějaký profesor ekonomie, a jako je David Icke, u nás v Česku je představitel pan anonymní VK. No a teď se objevil další takovej kanál, který říká totéž, ovlivněný těmito manipulátory. A tvrdí tam, že svět se změní jenom, když se změní myšlení lidí. Já říkám, že to je utopie, protože celosvětově změnit myšlení lidí nelze. Nepodařilo se to nikdy nikomu a nic. Jsou to blouznivci, tyto lidé. To už nejsou utopisti, to jsou blouznivci, kteří aniž by to věděli, a to je větší tragédie, aniž by to věděli, tak oni jsou velmi dobrými pomocníky nového světového řádu. Globální prediktor, vymyslel pan Pjakin. Kdo to je globální prediktor? To je nějaký mimozemšťan? A nebo je to, jak říkal VK, žrec, nebo zřec, kteří zří budoucnost? Blbost. Pravdu má sociolog Petr Hampl, který to nazývá novou aristokracií. Pravdu má Robin de Ruyter ve své knize, a najdete to v našem archivu, celou tuto knihu. 13 satanských bankéřských dynastií. To je ten nový světový řád. Těchto 13 rodin. Jsou to v první řadě nejbohatší rodina na světě, Rothschildové, kteří vlastní 98% světových peněz a majetku. Ti ostatní, druhý jsou Rockefellerové, ale tam jsou další. A mezi nimi je i nejbohatší bankerská rodina v Číně, která také ovládá čínskou ekonomiku, tato rodina. A je to rodina Li, kteří ovládají jejich rozpočet, podobně jako Rockefellerové ve Spojených státech a Rothschildové všude na světě. Už jenom tím, že každý týden
se Rothschildové svolávají tyto bankéře, tyto dynastie satanské, prosím, oni jsou to satanisti, kde nejsou vyloučeny dětské, lidské a dokonce dětské oběti, dělají takové rituály. Psalo se v té knize. A ty svolávají každý týden do londýnského City, kde je soustředěna ekonomická moc světa, tak svolávají ty své kolegy z tohohle toho vedení nového světového řádu a stanovují cenu zlata. Oni každý týden stanoví cenu zlata. Tím pádem oni ovlivňují celý světový obchod, celou světovou ekonomiku. A žádný globální prediktor, jsou to tyto bankéřské rodiny, satanistické, je to, jak říká Petr Hampl, nejvyšší stupeň aristokracie novodobé, která tady dlouhodobě, trpělivě a dlouhodobě po generace plní plán, který si vypracovali, a to je zachránit planetu Zemi před vybrakováním nerostného bohatství, surovin, aby to pro ně zbylo na desítky a desítky generací těch rodin dozadu, teda dopředu. Ale těch lidí je moc. No a tak se dělají kroky. A samozřejmě nejvíc to vždycky prosazují ti, kteří musí nejvíc poslouchat. A to je Evropská unie, především Angela Merkelová, na kterou vědí takové věci, že kdyby vylezli na povrch světa, tak by Merkelová už nikdy nemohla vykonávat funkci kancléřky. Oni to vědí a proto tak poslouchá. A proto si vybrali Evropu. Dlouhodobě to zkoušeli, tento plán ve Švédsku, a podívejme se na to. Dneska ve Švédsku je to nejvíc postižený stát migranty. Ještě víc než Německo, ještě víc než Francie, Belgie, Holandsko, protože tam už migranti tvrdě požadují, aby se Švédsko rozdělilo na půl křesťanského a půl islámského státu. No jak to dopadne, víme všichni. Islámisti nebo mohamedáni, muslimové se s křesťany nikdy nesmíří, tak pokud se jim tohleto uvolí, tak začnou ty křesťany vybíjet. Dělají to tak 1500 let od svého vzniku. A ten covid byl sválně tak, aby provázel a byl jakoby příčinou té světové ekonomické krize, která se svádí na covid. Pamatujete se, když nás Kalousek zadlužil asi 120 miliardama, jak se novináři, kteří nefandili Topce, jak se mohli zbláznit. A podívejte se, dneska se tady odsouhlasí nejdřív půl bilionu, a to paní Schillerová tvrdila, že to stejně dosáhne bilionu dluhu. A teď se má schválit rozpočet zase ze schodkem 320 miliard. Už ztratili i ti politici evropští, i naši čeští, ztratili normální zdravý rozum. Ale vrátí se k tomu kanálu, který opravdu na tom internetu, který bych opravdu označil, že jsou to kanální řeči. Protože neříkají nic jiného, než že rozesévají mezi lidmi strach, beznaděj a napomáhají tím tomu novému světovému řádu ovládnout tu Evropu, tedy u nás Českou republiku. Lidé, kteří to dělají vědomně, tak to dělají za veliké peníze. No proč ne, oni si natisknou. Tadyhle ti lidé, hlupáci, jim pomáhají, se čsou, zadarmo. Jenom proto, že se nechali blouznivci oblbnout manipulátory. Protože tvrdit jednu věc, že všechno je dané, volby nemají smysl, politické strany, které jsou v podstatě v parlamentech, takže jsou tam dosazené tím globálním prediktorem. Víte, největší sranda je,
když takovéhle věci říkají lidé, kteří před 3 roky, když slyšeli slovo politika, tak dostali osypky, protože o tom vůbec nerozuměli. A teď si hrajou na politology. Teď tady kážou lidem. A hlupáci jim věří. A pak si říkají, Ježíši, kam mám utéct, co mám dělat? Nikam, prosím vás. Kdyby tomu tak bylo, tak by se nikdy nestal prezidentem Spojených států Donald Trump. Tak by se nikdy nestal prezidentem Venezuely Maduro, Vladimír Putin Rusku. U nás po 2x Miloš Zeman. Protože tam existují tyhleti ten nový světový řád a ti všude má strčený Sereš. Sereš je jejich nejdůležitější ruka. Ten má prsty všude. Tak samozřejmě, teď on tam dokonce se přizná, že on instaloval na funkci prezidenta Václava Havla za jediným účelem, aby šel na ruku těm, který zničí Českou republiku a zničili ji. Teď už nám nic nepatří, vůbec nic. A oni tam, tihleti lidé, kteří před 3-4 lety o politice nevěděli vůbec nic, tak teďka tam dělají politologické analýzy, směšné. A vysvětlím vám to na příkladě, je oni nadávají, nebo říkají, tvrdí takový lidé, že třeba SPD je taky součást toho globálního prediktora, vyšlého z bažin, samý bažiny. Jednou to použil Donald Trump a už se to používá jak kolovrátek furt. A že kdyby nebylo prediktora, tak by se tam do parlamentu nedostal. SPD. A vysvětlují to tito novodobí politologové, amatéři, naprostí neználci tak. Podívejte se na to, kolik je tady vlasteneckých stran, ale nedostanou peníze, dostanou šanci, aby se do toho parlamentu dostali. A SPD nic nedělá pro národ. Tito lidé, kteří toto tvrdí, tak by si měli občas poslechnout přímé přenosy ze jednání sněmovny, podívat se na sněmovní tisky, kolik pronárodních, prolidových, provlasteneckých návrhů SPD podávalo, ale neprosadilo. No, protože má 19 poslanců. Z 200 a to se neprosadí téměř nic. A proč to říkají? Prachy. Závidí SPD peněz. Proč neříkají o tom, že Piráti dostávají taky prachy? Že ano, dostálo od státního rozpočtu, že tak je nastavená legislativa, mnohem a mnohem více peněz než celé SPD. Proč to neříkají? Proč jim vadí SPD? No, protože ty neschopné strany, jejichž předsedové jsou v podstatě bez sebereflexe a jsou to lidé, kteří mají obrovské ambice, ale nic neumí. Podívejme se jenom na SPD. Jak vzniklo? Tomio Okamura se vypracoval na jednoho z největších v podstatě podnikatelů v turistickém ruchu v Evropě. On nejdřív začal dovážet nebo zprostředkovávat turisty z Japonska, potom z celé Asie, potom se rozšířil v podstatě na celou Evropu. A viděl si veliké peníze, protože to uměl. A rozhodl se, nejdřív začal, že půjde do politiky. Ale protože je cílevědomý a pracovitý, tak jak to udělal? Psal na iDnes blogy. Denně. Já jsem si kolikrát říkal, já ho neznal, kolikrát jsem si říkal, kde ten chlap na to bere čas, podniká docela úspěšně a skoro denně nebo maximálně obden tam byly skvěle psané blogy. Potom díky těm blogům vešel ve známost jméno Tomio Okamura, tak ho jako podnikatele začali zvát do televize. Stal se předsedou nějakého českého turistického ruchu nebo tak nějak, já si ty názvy nepamatuju, a byl docela často v televizi. A díky své schopnosti podnikatelské a díky tomu, že si vydělal slušný peníze, tak si sám zainvestoval senátorskou kampaň na Zlínsku.
A protože byl známý z televize, a protože byl známý z blogu, skvělých blogů, co psal, tak ho tam ti lidé zvolili. Pak založil stranu Úsvit. Za svý peníze. Zase do toho vložil peníze. Vybudoval ji, ovšem, tam byli Šmír, tak ti v pozadí, a především Vít Bárta, který si získal určitou část lidí a udělali ten známý puč. A dali trestní oznámení na Okamuru s tím, že vytuneloval Úsvit. Tři trestní oznámení. Tomio Okamura byl třikrát vyšetřován policií. Policie ani v jednom případě nezjistila sebemenší finanční pochybení. A všechny ty tři případy odložila. Ani k soudu se to nedostalo. Tak ho aspoň vyloučili. A jak to dopadlo? Jestli pak dneska někdo z vás, našich posluchačů, znáte poslance Úsvitu. Já znám jenom jednoho, abych se vám přiznal. Pes po nich neštěkne. Tomio Okamura potom si vzal 9 milionů úvěr osobně na svoji osobu a ručil se svým majetkem, stejně tak jako Radim Fiala, taky 9 milionů a taky ručil svým masovním majetkem a za těch 18 milionů rozjeli kampaň, když založili SPD. A protože to uměli, tak se do toho parlamentu teďka v 17. roce dostali. Rok potom, co to založili. Nikomu se to z jiných stran nestalo. Proč ty ostatní strany, takzvané vlastenecké, na kterých na těch kanálech různých tolik žehrají, že nemají peníze, aby mohli se dostat do povědomí? Proč si pro Boha nevemou ty úvěry na sebe? Proč si neudělají za vlastní peníze kampaně? Proč za těch kampaních neosloví tolik lidí, jako to udělal Tomio Okamura, když založil SPD? Co jim brání? Dvě věci, vážení. Schopnosti, tři věci. Druhá věc je pracovitost neskutečná a třetí je umění to dělat. Protože takový, já nebudu jmenovat žádnou z těch pěti stran, takový jejich vůdci, já jich znám hodně, tak ti to totiž neumí. Ani by do toho rizika nešli. A taky by ani těch 9 milionů nedostali, protože ten jejich majetek by nestačil na ručení. To je celý ten problém. Žádný globální prediktor. Osobní statečnost, chuť riskovat, vsadit všechno na jednu kartu, riskovat celý svůj soukromý majetek a hlavně umět tu stranu do povědomí dostat. Žádný jiný předseda žádného hnutí ani strany v České republice za 31 let trvání teda po revoluci takzvané, tak nedokázal to, co Okamura. A oni tady budou plakat nad tím, že má teďka peníze ze státního rozpočtu. Dopa, Roma, copak Piráti nemají? Copak ODS nemá ty peníze? A co ANO? Víte, kolik má oproti SPD ze státního rozpočtu peněz? Protože se platí za každý hlas. Ale ta jim nevadí. Vadí jim jenom Okamura. Proč? Protože jsou nevědomí, hloupí a pomáhají novému světovému řádu. Vede je k tomu závist. Nic jiného než závist na peníze. Že kluk, který dělal popeláře a byl v dětském domově, se vypracoval na místopředsedu sněmovny a velice úspěšnou stranu, která má dneska šanci, že dostane příští rok 15 a více procent, protože to je jediná vlastenecká strana. A to je taky jediná záchrana pro Českou republiku. A oni na to nadávají. Ale že tady Piráty vede muslim a dělají promuslimskou, proimigrační politiku, že navrhují zákony ničící Českou republiku, že dělají všechno proto, aby ji opravdu zničili a Bartoš se tady vyprsil, že bude příštím premiérem. Pokud by byl Ivan Babiš, předseda Bartoš,
pardon, já jsem řekl Babiš, to je taky takovej, ale Bartoš, kdyby byl premiérem příští volební období, tak tady máme minimálně 500 000 migrantů. Minimálně. A budou jít spát do rodin. Vždyť už se o tom veřejně vyhlásil. Toto jsou lidi, kteří škodí této zemi. Takovýhle kanály. Tyto lidi bychom neměli poslouchat. Ať už se jmenuje VK, a já nevěřím Pjakinovi, nevěřím Panarinovi, nevěřím Davidu i Ajkovi, tomu Fulfortovi, jsou to manipulátoři. Manipulátoři, kteří to dělají za peníze, a ty naši čeští vlezdoprdelkové jsou tak hloupí, že jim pomáhají zadarmo. A to je tragédie. Tak vážení, já jsem se rozpovídal, ale tohle to jsem vám zkrátka musel říct. Já se omlouvám a teďka jednu ještě důležitou informaci mám pro vás. Příští týden, tedy pondělí před Vánoci, nebude pořád nad dopisy posluchačů. A proč? Protože my jsme měli mít zítra pořad s Tomiem Okamurou, dlouho naplánovaný, ale do toho nám vlítla ta mimořádná schůze o prodloužení nouzového stavu a Tomio předpokládá ze zkušeností, že to určitě do 19 hodin neskončí, že tam budou sedět do noci, tak říkal, v pondělí sněmovna není, uděláme to v pondělí, to se určitě v 8 hodin dostavím. A protože by bylo náročné udělat třeba od 18 hodin nad dopisy posluchačů a potom za následně pořad s Tomiem Okamurou, tak ono 4 hodiny být ve studiu, 4 hodiny vysílat, ono to je poměrně dost náročné a taky jsou Vánoce, tak jsem chtěl vám dopřát trochu klidu a neříkat vám takovéhle informace, které musím říkat. A tak jsem se rozhodl, že ten pořad nebude. Takže se za to omlouvám, ale opravdu 4 hodiny bych vysílat nevydržel. Zkuste si někdy mluvit hodinu a zjistíte, že vás už pálí v krku. Takže to bude Tomio Okamura. Tak to byla ta informace. Teď se podívám, jestli nepřišly nějaké SMSky. Přišli, tak já se do nich pustím. A volat, vážení přátelé, můžete taky, telefon je zapnutý, co pak o to. Ale já jsem tady měl hodně povídání, měl jsem toho hodně na srdci. A jak jistě víte, tak já své názory a své myšlenky v pořadech s hosty moc neprezentuju, protože spíš dávám otázky. Jediným pořad, kde můžu prezentovat své názory a taky je nejvíc nenáviděný těmi lidmi, kteří nás poslouchají za peníze, že můžu říkat otevřeně své názory. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, už mám sluchátka nasazené, slyším vás. Dobrý večer, pane Kapale, Michal Střebíček. Já vás taky slyším dobře a doufám, že jsem nevyrušil ve SMS-e, protože já jsem to moc neposlouchal v tom rádiu, protože dneska to zase nějak blbne na YouTube. Ale tady mi to ukazuje perfektně. Jo, tak možná, že to je něco... Někde po trase, no, to je možný. Ano, já hladím. Po trase. Pane Kapale, já jenom chci vám poděkovat, že jste tady o tom globálním prediktorovi říkal přesně, já si myslím, že to je, nebo já mám úplně stejný názor, abyste to řekl naprosto úderně, naprosto skvěle, tak za to vám velký dík, jako to bylo výstižné a dokonalé. A potom teda bych chtěl jednu věc se vás zeptat. Znáte Pavola Luptáka ze Slovenska? Neznám. Já, abych se vám přiznal, tak já se osobně znám akorát s panem Kotlebou, Marianem, znám se s Lubomírem Blahou, znám se s panem Ďuricou a s ostatními politiky se neznám. A abych se přiznal, tak já na slovenskou politiku nejsem příliš zaměřen. Jo, ale to není politik, tady toto je člověk, on je teda původem strojní inženýr, ale proč ho zmiňuji? Vlastně minulý týden jsem poslouchal, nebo tento týden jsem poslouchal, minulý,
s panem Skálou na nějakém jiném rádiu. Já vím. Bureše. Ano, ano, ano. A on ho tam zmiňoval, že vlastně se věnuje aj ekonomii a to. A tak mě to zaujalo, protože když někdo přijde se referenci na někoho jiného v tady těch rozhovorech a takhle, i vy máte pana Skálu, on se občas odvolává na nějaké knihy, autory. A mě to samozřejmě, já si to vždycky píšu a třeba zajímám se. A toho pana Luptáka jsem neznal. Nicméně, já vám doporučuji, opravdu fakt vám doporučuji, jeho kanál na YouTube, on tam má pár videí, má tam trilogii Historia peňazí, se to jmenuje. Je to asi, nebo i divákům tímto vlastně prostřednictvím vašeho rádia, abych to chtěl doporučit. Jsou to vlastně dva díly mají hodinu a ten jeden má asi 40 minut, není to nic náročného. Ale ten Pavol Lupták, on tam vlastně 10 let říkal, že to studoval. A v těch 2,5 hodinách je dokonale popsány vlastně historie v těch finančních systémů, které tady jsou, i ten současný, ten kingstonský, který tady máme vlastně. Ano. A je to opravdu velice zajímavě udělané, počítá vlastně, zmiňuje tam i ty Rothschildy, vlastně moc zlata, že to je měna, která je vlastně jediná stabilní měna, která vydrží i po atomové válce. A takové věci, je to opravdu perfektně udělané. Já vůbec nechápu, že jako muselo mu to dát strašně moc práce a je to fakt dokonalá prezentace. Ale o tomhletom všem psal holandský nebo nizozemský spisovatel a politolog Robin de Ruyter, kde přesně tohleto popisoval a já jsem tu knihu celou četl. Najdete to na našem archivu a je už to asi tři, čtyři roky stará záležitost, kde to taky všechno přesně popisoval a tohle to, co říkáte, tak všechno tam v té knize bylo. Tak to je super, to si taky poslechnu, to jsem zvědavý. Najdete si to v archivu, jmenuje se, ten spisovatel se jmenuje Robin de Ruyter a jmenuje se to 13 satanských bankérských dynastií. Já, tak to je ta kniha, kterou jste zrovna zmiňoval náhodou. Přesně tak. Tam on to popisuje všechno tohleto, i ty toky finanční, jak to vznikalo, všechno to tam popisuje dobře. Jo, a je tam třeba i to, protože on tam vlastně vysvětluje i ty pozadí vlastně těch válek, jak Američané financovali za druhou, nebo i před druhou světovou válku vlastně Hitlera. Tak to vám zase řeknu, najděte si pořad Svobodného rádia s panem Doležalem, kde jsme měli jeden pořad přesně o financování obou světových válek. A já jsem to zpracoval tak, že jsem tam psal všechny významné americké firmy, které jak za první, tak za druhé světové války v podstatě financovali svého nepřítele. Dokonce jsem tam našel materiály, že některá firma, myslím, že se jmenovala Union Carbide, posílala náboje do Atlantského valu, takže mnoho těch vojáků na té pláži Omaha, kde byl největší řezba, bylo zabito americkými kulkami. Jasně, tak pokud jde o peníze, tak ti lidi se neštítí ničeho. Přesně tak. Tak jo, hele, díky za zavolání, ale už se vehementně snaží dostat další. Jasně, určitě. Tak jo, nebudu zdržovat. Nasanu. Mějte se. A držte se. Nasanu. Jo, díky, naschle. Tak, vážení přátelé, prosím vás, mám prosbu, když voláte a je obsazeno, tak zbytečně nevolejte, protože to tady stejně vypadá. My to máme udělané tak, aby to vypadlo a tady nám to do vysílání pípá. Tak teďka... Můžete, teď jsem vás vzal. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Petr Stoklasa Cetině, Motorlický přehrady. Já bych vás chtěl pozdravit, pane Kapela a posluchače. A chtěl bych sdělit takový nápad můj pro posluchače. Abych tu akci nazval Dej Bůra na rádio. Protože já jsem sám invalidní důchodce a přispíval jsem Svobodnému rádiu nějakou částkou malou. Ale myslím si, že každý, kdo poslouchá vaše rádio, tak by si to měl taky uvědomit, že to něco stojí. No, stojí to 50 tisíc měsíčně. A právě, jestli se můžu zeptat, pane Kapal, kolik je tak průměrná sledovanost? To my nezdělujeme, ale můžu vám říct, že jsou pořady, no, jsou tam tisíce až 10 000 posluchačů. No tak já bych chtěl poprosit posluchače, prosím vás, všechny posluchače, když budete posílat
nějaký ty trvalý příkazy, nebo každý rok měsíc platíte složenky, nebo kdokoliv. Vzpomeňte si na Svobodný rádio a každý dejte 5 korunu. Dejte bůra na rádio. Mm-hmm. Prostě je to důležitý. Moc vás prosím všechny, aby kdo to slyšíte, abyste si uvědomili, že třeba Česká televize nebo Český rozhlas je mnohem a mnohem víc a nedá se na to koukat. Já bych jenom chtěl vám říct, že tohle je dobrý nápad, děkuju za něj, ale i přesto nám musím poděkovat všem přispěvatelům, kteří nám posílají, protože opravdu i v této době lidé jsou v podstatě, řekl bych, štědří a posílají nám peníze v takovém množství, že nám to na pokrytí těch nákladů stačí. Tak bych jim chtěl tímhletím způsobem poděkovat. A těm, kteří nemají, a jsou jejich hodně, já vím, že nemají na to, aby posílali nějaké příspěvky nebo peníze na Svobodné rádio, tak klikejte prosím vás na reklamu. Oni to jsou sice halířové záležitosti, ale když vás bude hodně, tak to nějakou tisícovku taky udělá a v podstatě to nikoho nic nestojí. Takže proto tam ty reklamy jsou, takže bych chtěl poprosit, když nemůžete posílat příspěvky, vůbec nic nevadí, klikejte. Já jsem jenom chtěl poprosit takhle, tak 5 korun taky není žádná velká částka, myslím, že 5 korun si jako člověk může někam dát. Tak prosím posluchači, podpořte Svobodný rádio. I když máte málo, tak tu 5 korunu snad najdete. Prosím moc. Jo. Děkujeme za nápad, mě to nenapadlo. No a jestli můžu ještě? Nebo, no ještě chviličku, protože bude 8 hodin, já si musím dát přestávku. No, já jsem volal, když tam byl bratři biskupové, a chtěl jsem teď číst jenom kousek z Bible a ono nebyl čas, tak jestli bych mohl. No tak to už taky ne, za prvé a za druhý, prosím vás. Já na tohleto nejsem. Protože, ne, ale to je jako dnešní situaci, která je... Já vím, ale tady se jedná o to, za prvé nám za 2 minuty bude přestávka a za druhé tento pořad každý čas, který budete číst, berete čas jiným. Už teď, který, když mluvíme spolu, tak už tady volají 3 lidé, který se sem chtějí dovolat. Dobře, z tohohle důvodu, tak to nebudeme prodlužovat. Tak posluchači, dejte bůda na rádio a mějte se. Naschle. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, to byla první hodina. Já se znova omlouvám, že jsem hovořil tak dlouho, ale měl jsem co říct. A na závěr té první hodiny vyslechněte si, prosím, hned po skončení, tedy o přestávce, vánoční přání Svobodného rádia pro Vánoce 2020 v podání Soni Zikmundové. Potom už budou následovat nějaké písničky, samozřejmě vánočně zaměřené. Takže to bylo první hodinka, já ve 8:45 tady budu jak na koni, budu brát SMSky, budete moct i volat a budeme si moct i nadále povídat. A teď tedy ta přestávka. Jsem tady, je po přestávce a jsem tady pro vás. A protože jsem nebral žádné SMSky, tak to musím napravit, jich tady hodně. Tak, velmi vážený pane Kapale, velice rád bych vám popřál co nejkrásnější svátky vánoční, klid, pohodu, hlavně pak pevné zdraví. Věřte mi, prosím, přál bych si, abychom se za rok opět ve slaví sešli. Jsme kam před vámi. Mirek Suchopár, to též přeji všem posluchačům. Pane Mirku, děkuju. Já vám přeju hodně zdravíčka, především toho zdravíčka. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Už si můžeme... Já vás, Vladimíre, já už jdu do chodby. No, zdravím, Lehošku. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, protože jelikož máme poslední pořád na dopisy posluchačů z interakcí před Vánocama, tak bych chtěl popřát všem posluchačům a příznicům Svobodného rádia a hezké prožití vánočních svátků, a hlavně, ať si to nenechají zkazit nějakým panem Blatným, Babišem a Hamáčkem, jo, a přeju do nového roku hlavně taky hodně štěstí a úspěchů
všem posluchačům a pochopitelně celému Svobodnému rádiu. A dále bych chtěl připojit ještě velké poděkování za skvělou spolupráci s řečnickým Proket ze Žabčic, který opravdu, když jsem potřeboval něco toho, tak nebyl problém, všechno mě zajistili. Jo? A také chci poděkovat za velmi skvělý a obětavý přístup prodavačkám Enapo Blučina, jo? Za jejich a přeji jim taky všem šťastné a veselé Vánoce a taky pekařství Kesi z Vranovic všem zaměstnancům za jejich obětavou práci, aby jsme měli vlastně co jíst. A hlavně přeju všem malým a středním podnikatelům, kterým se tento koronavirus, tato pandemie nevíc jako dotkla, že do nového roku bych jim chtěl taky hlavně popřát, aby prostě ten nový rok byl lepší, než byl ten současný letošní. Tak ale pane Leoši, jenom taková malá připomínka, podle tiskového zákona, kterým se musíme řídit, je reklama zakázaná. A jo, já se omlouvám. Tak jo, pane Vladimíre, opatrujte se a ještě jednou se teda omlouvám. Tak, a veselé, vážení. Mějte se vám taky, pane Budský. Mějte se moc hezky a děkujeme. Naschledanou. Naschle. Tak já vemu teď další SMS-ku. Tady. Zdravím, pane Kapale, já už vím, jak to s tou vakcínou bude. Všude v EU se bude očkovat vakcínou bez mražení a ten humus na -70 se dá Čechům, přece si němečtí doktoři nebudou kupovat mrazáky na vakcínu. Jo, přece si na vakcínu. Ať si koupí čeští doktoři. No a draze koupené vakcíny vyhodíme jako ty na prasečí chřipku. Zdraví Fanda. Pane Fando, já se totiž obávám, že to tak dopadne. Ale teďka o přestávce jsem si přečetl jednu věc od pana ministra zdravotnictví Blatného, že oni opravdu některé velké nemocnice ty mrazáky s přestihem nakoupili, které jsou schopní těch -80, a ty ostatní, že se budou vozit v takových speciálních kontejnerech, převážet na ty jednotlivá očkovací místa, kde bude suchý led, který udrží těch -70 a tam vydrží až 30 dní prý. Akorát každých 5 dní se ten suchý led bude muset vyměňovat. Takže jestli to tak je nebo není, já nevím, já se v tom moc nevyznám. Ale podle toho jsem dneska četl od pana, teď o přestávce, od pana ministra Blatného. Tak, další SMS-ka. Ale vemu telefon, protože tady vidím nějaký Španělsko. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, Marek. Pane Kapale, já jsem vám před přestávkou přeposlal e-mail zpracovaný panem profesorem Beranem a ten název je Isoprozin a jeho možnosti prevenci léčení akutní respirační virové infekce, včetně COVID-19. Jestli by to tam někde můžete vyvěsit u vás, tak by to bylo pro vás i pro všechny lidi, kteří k tomu, o co se zajímají, by to bylo velice zajímavé. Když se to přečtěte, to uvidíte sám. Já se na to podívám, ale vyvěsit to nepůjde. Protože pokud bych to... Ale tak pro osobní potřebu jistě je taky dobrý. Ale jo, jasný. Ale já chci vysvětlit, proč to nejde vyvěsit. Jakmile bychom tam dali cokoliv na naší hlavní stránku, tak jako reklamo, nebo co? Ne. Zmizí program vysílání. Že by posluchači nemohli být, nevěděli. Ještě jenom zeptat, někde, já nejsem žádný ajťák, na ty vaši žlutou stránku, jestli se tam někde informace, kde se ten izoprinostin může koupit, nebo jako... Já to tady říkám, jo, říkají to i naši posluchači, tak. Ale takhle, prosím vás, mám informaci od lékařů, že izoprinosin a nebo jeho ekvivalenty lze už tady sehnat v České republice, ale na předpis. Ale může to psát i praktický, tedy obvodní lékař, jo, ten izoprinosin. Je toho sice málo. Takže vám děkuju a to si přečtěte. Jo, přečtu. Ano. Profesor Beran. Ano, přečtu, děkuju.
Hodně zdraví přeji, hezký Vánoce, nashledanou. Vám taky, naschle. Nashledanou. Tak ano, já to ještě zopakuju. Dnes jsem tento týden, minulý týden, dneska máme pondělí, minulý týden jsem dostal informaci od lékaře, že lze napsat i u obvoďáka lék Isoprinosin, ale ten se musí doplácet. Ale je to různé v různých druzích lékáren. Pokud by to napsal imunolog, tak tam je jenom nějaký malý doplatek a hrazně hradí to pojišťovna. Ale říkám, některé lékárny, jak mám informace, to dávají na pojišťovnu i od toho praktického lékaře, tedy obvoďáka. No a jinde se to musí doplácet a platit celé. Ale lze to sehnat. Je toho málo, musí se to schánět, ale lze to tady koupit už v lékárně. Takže já si myslím, že to je dobrá informace. Tak teď je mu další telefon. Stížte si prosím rádio. Dobrý večer. Musím to udělat, pane kapelán. Standard z České republiky. Dobrý den. Takže předem, vy na to nezapomněl. Přeju vám pěkný prožití vánočních svátků všem posluchačům Svobodného rádia, paní Soni Zikmundové taky. A teď k tomu. Celou dobu se tady neustále, když to člověk sleduje za těch poslední měsíce, tak tady vlastně jako je zápas lidí, co nic neumí, co nic nedělají proti lidem, kteří něco tvoří a tvoří nějaké hodnoty. Ať jsou to podnikatelé, ať jsou to živnostníci, tak lidi, kteří rozhodují o jejich životě, nepřeložili, jak se říkalo dřív, stéblo. Ano. A to je ta největší tragédie, která tady došlo. A je pravda taková, že pocit, kdyby se dokázali vžít do pocitu člověka, který budoval 20 let firmu, jakoukoliv, a teď jim do toho hodili vidle a zničili to, ten člověk musí být na pokraji zoufalství. To přece takhle se nemůže zacházet s lidma, kteří se snažili, budovali, pracovali. Navíc, vy jste teď mluvil o panu Okamurovi. Nejenom pan Okamura, ale i vy, jako pan Kapal, pracujete 6 dní v týdnu, se snažíte dělat, budovat nějakou činnost a chcete, aby za váma něco bylo a někdo vám do toho háže, no, většině vidle. A největší smutný na tom je, že to dělají lidi, kteří nikdy nic nevyrobili, nikdy nic nevytvořili. To je ta největší tragédie dnešní doby. Ano, máte naprostou pravdu, ale ono to je přesně podle notiček NVO. Ano, protože tak to bylo, když jsem měl ty materiály, tak to tam bylo popsáno a tak se to děje. Musí se zničit, tady byli ohromnou strach ti páni, bankéři a vůbec ti, co to řídějí a platějí hlavně ty svý poskoky ve vládách, nejenom v naší, ve všech, tak jsou tam výjimky, Polsko je výjimka, Maďarsko, ale i tam se s tím potýkají. Tak tam bylo zničení evropské střední vrstvy, protože ta byla pro ně nejnebezpečnější. A proč? Protože to byli lidi, kteří nebyli závislí na státu, nebyli závislí na jeho dobročinnosti, na jeho benevolenci, ale živili se sami sebe. A to je největší nepřítel nového světového řádu, to jsou soběstační hrdí lidé, kteří nikde o nic nežebrají, tak se musí zničit. A ten COVID byl vymýšlen, vyroben a rozmístěn právě z tohohle důvodu. Za prvé, aby zničili v Evropě a vůbec všude po světě střední nezávislou třídu, a za druhé, aby národy a státy schudly. A už teď jsem četl, že někteří miliardáři na COVIDu zbohatli tak, že například jeden ten milionář zbohatl o tolik, že to dělá celý rozpočet, ta částku, která dělá rozpočet Velké Británie. Tak vidíme, samozřejmě bankéř, tak vidíme, jak a proč se to děje všechno. Akorát je smutný to, že ty lidi nebyli schopní to
tomu vzdorovat. Jo? Já čekám, neustále čekám na to, kdy přeteče ta kapka trpělivosti. A zatím se to nejeví. Je to smutný. Ano, zatím se to nejeví, ale máme informace z Německa, od Zdenka Chytry, že tam už to vře pod pokličkou. Lidi už toho mají plný zuby. A já vám můžu říct osobní zkušenost, že je to tragédie. My jsme dneska šli se ženou dělat velký nákup, abychom nemuseli těsně před nákupy, před Vánocema. A byl to blázinec, zaprvé lidi nervózní, steklí. A teď si představte, že já vylezu z toho supermarketu a jdu na ten plac před tím vchodem směrem k parkovišti a tam přijel takovej tlustej starší pán a vjel tam zaparkovat, aby to měl blízko asi, přesně na ten prostor, který byl určený pro odevzdávání těch vozejků a vrazil mi do nohy. Normálně jsem mu stál v cestě, tak do mě tím blatníkem strčil. Sice jel pomalu, ale strčil do mě a odstrčil mě. Takhle jsme to dopracovali, že jsou i takovýhle lidi. Jo, je to pravzvláštní doba, která se táhne celou Evropou. Ano. A pořád mě jako vrtá v hlavě, kdy ta poklička vystřelí, ale to nebude hezký, to nebude hezký zážitek. Nebude a právě proto jsou tady ti migranti vojáci, mladí kluci, vojáci, protože jakmile ty lidé začnou se bouřit a začne potýct krev, no tak se jim dají zbraně a oni půjdou do nás a nebudou jim muset přemýšlet, protože jsou to muslimové, tak do těch křesťanů půjdou se vší vehemencí. Já se toho obávám velmi. Ještě jednu větu, já musím potvrdit toho předchozího volajícího, že ten pan ze Slovenska, opravdu je to dobrý si to poslechnout, toho inženýra, a je to zase ten člověk, který něco uměl, prošel si určitým vývojem, dokonce byl i za Mečarovy vlády, byl v nějaký jako vysoké funkci a když viděl toho, ten hnus, který tam byl, tak odešel a postavil se na vlastní nohy, protože ty lidi mají charakter. A ještě jenom jedna věta, a to je ta, že když budete sledovat tyhle ty lidi, kteří jsou na internetu, tak mají sledovanost tenhle ten pán, teď si nespoň to jméno, ale je to obchodní s diamantama a zlatem, tak ten má sledovanost, tak dejme tomu 50, kde jaký pitomet natočí, že se praští do hlavy, tak tam má 400 tisíc. Ano. A to je tragédie dnešní doby, že to, co má hodnotu, opravdu, ne jako tu evropskou hodnotu, co má hodnotu, to lidi nesledujou, to je tam 30 tisíc, 20 tisíc. Ano, nebaví je to, nebaví ano. Ano, a kde jaká blbost zaujme tuhle tupou většinu a tam je sledovanost obrovská. A proto vám chci doporučit, protože já sleduju taky tu slovenskou scénu hlavně, nebo hlavně taky, kromě jiného, a tam je doktor Huďo na Kulturblogu, zrovna ty vysílá, a ten má, každý pondělí má, jak se vyvíjí jako filmy nebo filmová tvorba po celém světě a doporučil tam film, který se jmenuje Idiokracie. Je to na Uložto, pane Kapale, stáhněte si to a budete vidět, kam jsme to dopracovali. Dobře. Ten film znázorňuje všechno. Takže všem posluchačům pěkný svátky, pokud možno, jak to půjde nejvíc, užijte si to a mějte se hezky. A vám taky, pane Kapale. Vám taky hezky svátky. Mějte se hezky, díky, naschledanou. Tak já teď vemu zase SMSky, protože, abych na ně nezapomněl, tak dobře řečeno, na internetu se viděl, jak po očkování zemřela vrchní sestra v USA. To tu opravdu chceme? Já chci jen upozornit ty doktory, co to budou aplikovat, ty západní vakcíny a vědí, co to způsobuje, tak to jsou legální vrazy a je třeba je odsoudit a aby zaplatili náhrady pozůstalým. S pozdravem, Kamil.
Já jsem to viděl, ale oni ji zachránili, tu sestru, ona nezemřela. To byl ten, ten šok z toho a ona ji zachránili, nějak resuscitovali. Jenomže podle jsem se o tom bavil s lékařem a on říkal, že pokud je při tomhle tom šoku popojíš lékař, takže se 4 z 5 postižených zachrání, se jim podaří zachránit život. Pokud by se to stalo někde mimo dosah lékařské péče, tedy záchranářů nebo těch odborníků, tak ten člověk by zemřel. Ale i tím jednou, 1 z 5, ten člověk stejně zemře. Takže je to velmi nebezpečný. Tak jdeme na další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Moc se mi líbil váš názor na pana Okamuru a jeho obdivohodné úspěchy v politice, ke kterým se dopracoval vlastní houževnatostí. SPD má excelentní program, který vždy po sobě plní a hlasuje v souladu s ním. Přála bych si, aby SPD vyhrálo volby, protože to je jediná šance k záchraně této země. Tak, je to pravda, já to tvrdím taky. A to nejenom proto, že Svobodné rádio je mediálním partnerem SPD, ale protože to je jediná strana, která má vlastenecký program, dodržuje ho bez toho, aby uhnula o kousek. A pokud by opravdu měla rozhodující slovo, tak by to znamenalo skutečně záchranu této země. Pokud se lidi neprobudí a budou věřit těm pomlouvačům a těm různým rádoby nevzdělaným politologům, kteří o politice nemají ponětí, jenom žvou, co mají napapouškované a zvrací na SPD, tak pokud ti lidé uvěří, pak to s námi dopadne špatně. Tak další SMSka. Teď se mi to zase ztratilo. Tak. Dobrý večer. Stačilo si poslechnout, co Pjakin zasvěceně říkal o našich Lidicích. Prý hornická obec spojená jakýmsi tunelem ze šachty v Lidicích do pražského Mahrálu. Proto vypálena. Všichni prý byli horníci. Doly jsou z druhé strany Kladna a od Lidic je Poldovka přes pole, takže horník tam nebyl snad ani jeden. Neuvěřitelné, kolik lidí si to nenechalo vysvětlit. My, kteří to tu známe od dětí, jsme asi všichni skákali ke stropu. Zdravím, Petr z Dětkasu. Já vás taky, Petře, zdravím a jenom abych nezapomněl, přeju vám, vaši dceři i vaši ženě hodně krásné a veselé Vánoce a spokojené a především to zdravíčko a tak vůbec. Mějte se moc hezky. Jinak máte naprostou pravdu. Já jsem ten pořad neslyšel, protože já jsem ze začátku Pjakina poslouchal a pak, když začal mluvit o pražském jaru, o kterém se mi po 90. roce dostali do ruky opravdu nezveřejněné, nikdy nezveřejněné materiály a já jsem pochopil, jak to vlastně všechno bylo, tak jsem ho přestal poslouchat, protože jsem zjistil, že to je manipulátor. A další věc, zjistil jsem, že 80% jeho názoru přebírá ten další manipulátor VK, který to podloží ovšem několika fakty, které jsou opravdu skutečné, ale pak do toho zamíchá ty nesmysly a manipuluje lidma. Takže já Pjakina vůbec nemusím, ale nejenom Pjakina, ale jak už jsem říkal, ani tyhle ty další manipulátory. David Icke, Fulford a teďka ten novej se tady objevil, Vanarin, nebo Panarin. Ne. Já říkám jednu věc. Lidi, musíte se naučit opět to, co nás učili ve školách, aspoň tedy na těch středních a vyšších, a to je logické analytické myšlení. Vzít si jeden fakt, druhý fakt, porovnat to se skutečností, s vlastním prožitkem a tomu se potom postavit s vlastním rozumem a nepřebírat názory jiných a nepapouškovat je. To potom opravdu vede k debilizaci národa a v podstatě to snižuje i úroveň myšlení toho člověka, který takovéto lidi bere jako slovo boží. Ne, chtělo by to opravdu přemýšlet a dělat si vlastní úsudek.
Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Pepo, já vás rád slyším. Zdravím. Taky zdravím. Zdravím hlavně skvělý posluchače Svobodného rádia a tím pádem nejvíc podporovatele Svobodného rádia. Protože já chci říct právě taky svůj názor na to veškeré dění, co se za ty roky událo. A já jsem začal, nebo mě otevřelo oči Svobodné rádio už více jak před 5 lety. A mezi tím vzniklo mnoho alternativních médií, mnoho alternativních webů, zaplať pánbu za ně, ale teď jste to řekl před chvilkou úplně přesně, poslechnu si to, ale nikdy si to neposlechnu raději jak Svobodné rádio, protože na Svobodném rádiu slyším tu pravdu od začátku a tím pádem si dokážu udělat svůj názor, i když poslouchám jinou alternativu. Tak si to dám právě dohromady. Ano. Jak jste to teď zmiňoval, je plus a minus. Říkám, zaplať pánbu za ně, taky tam řeknou občas nějaké dobré informace, ale vše, co se říká na Svobodném rádiu, je, jak bych to řekl, pane Kapale, vy jste mnoholetej zastupitel, mnoholetej politik, jo. Pro mě jste prostě politicky znalý člověk, který je poctivý vlastenec, cítí to tak, jak já, a za to vám strašně moc děkuju. A děkuju Soničce, děkuju Martinovi, děkuju všem, který jste to dali dohromady a fungujete, a přeju krásné svátky. Pepo, já vám za celé Svobodné rádio přeju, ať ty svátky prožijete pokud možno v duševním klidu, bez nějakých zlých emocí, a počítejte s tím, že na Štědrý den i na každý sváteční vánoční den tady budete v duchu s námi, protože na vás budeme myslet. A to není jenom řeč, to je fakt. Děkuju moc. Já to teď budu potřebovat, protože právě mám rodiny nějaké. Ano, já vím. Ale já jsem statečný člověk. A to víme. To víme. Život je dál a na nějaký černý myšlenky nemám ani pomyšlení. Výborně, výborně. Jo, protože takový já nejsem. Jo, pane ne. Pepo, za to, o tom, za že to, jste... Za život, který já, který mi dala moje maminka, tak přece nestojí za to vůbec myslet na takový no věci. No jestli já to taky takhle nemyslel, já myslel, abyste se nějak netrápil. A to, že jste statečnej, to my víme, protože vy jste jediný člověk z posluchačů Svobodného rádia, jsou jich tisíce, desetitisíce, který má dvě vyznamenání prezidenta republiky za statečnost. Jste jediný, my jiného takového nemáme. Já mám jedno vyznamenání a mám dva životy zachráněny, ale vyznamenání mám od Havla, ano. Tak. Mám vyznamenání. Takže jedno teda, jo, ale dva zachráněny životy, tak jsem to popletl. Ano. Jo, takže moc si vás vážíme. A jste... Já si vážím hrozně moc vás a neděkujte mi, pane Kaple, já děkuju opravdu za skvělou práci vám a hlavně děkuju všem podporovatelům Svobodného rádia, protože tady od začátku se mluví jenom pravda a hold to nikomu nevyhovovalo, tak prostě se nějakým způsobem, jako i třeba pan VK, že jo, odešel a tak dále. No tak pan VK odešel, protože... pan VK odešel proto... On prásnul telefonem, já jsem poslouchal ten pořad. Protože kdyby neodešel, tak bych ho vyhodil. Ano, to byl hrdina statečnej, no, že položil telefon. Ano, říkám, skvělý, celý roky skvělý a mě teda nejvíc, co zaujalo, abych se tak vrátil, tak je pořád 200 let válek USA. Je to tam pořád, ano, je to tam pořád, je to dost stahované. To bylo skvělý a říkám, a jinak
hodně zdravíčka hlavně do toho nového roku, přátelé. A ať ten nový rok pro nás vlastence začne už nějakou změnou k lepšímu. Já bych si tak to taky přál, Pepo. Tak jo, mějte se moc hezky. Mějte se moc hezky a taky. Mějte a zdravím se ještě jednou všechny posluchače a podporovatele. Díky. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, teď jemu zase SMS-ku. Vážený pane Vladimíre, přeji vám, paní Soně a Martinovi, chci vám popřát veselé Vánoce a hlavně hodně zdraví. Dávejte na sebe pozor, vždyť už vám vyhrožují. S ústou paní Marie. Paní Marie, děkuji za přání, já vám taky přeju krásný Vánoce a hodně zdravíčka, především to zdravíčko, protože když člověk potom dostane nějakou blbou nemoc, tak si ho začne dvojnásobně vážit. A s tím vyhrožováním, víte, mě už vyhrožujou řadu let a ještě mě nezabili, takže já si z toho nic nedělám. Tak teďka vemu zase telefon, dobrý večer. Pane Vladimír, u telefonu jsem ještě já jednou, Leoš Bučký. Já se omlouvám, já jsem totiž taky zapomněl na Pepu ze severu. No. Taky, a připojuju se k vám, taky hezké prožití vánočních svátků a přeju mu do toho nového roku hodně úspěchu. Ale hodně štěstí. A hlavně, ano, přesně tak, hlavně štěstí. To je přesně tak, pane Vladimíre. No. A opravdu, jestli Pepa poslouchá, takže Pepu zdravím z Jižní Moravy a přeju hezké Vánoce i celé jeho rodině, samozřejmě. Tak jo, tak to byla jenom taková připomínka, že jsem opravdu na to Pepi zapomněl. Jasný. Tak jo, no, tak jo, tak hezké Vánoce. Taky, naschle. Tak jdeme dál na SMSky. Zdravím, Svobodné rádio je nejlepší na světě. Díky moc, že jste Michal z Brna. Pane Michale, nejlepší na světě určitě ne, ale díky za uznání a máme totiž skvělé posluchače. Většina našich posluchačů jsou opravdu skvělí lidé, podobně jako vy, takže ještě jednou vám za to děkuju. A přeju hezký Vánoce, klidný, pohodový, nenechat si je ničím, ani tím pitomým blatným a tím koronašílenstvím nenechat si je zkazit. Informace o léku od Modr Berana proti covidu můžeme dát na facebookovou stránku, píše Soňa. Tak vidíte, to mě nenapadlo, já totiž na ten Facebook vůbec nechodím. Takže, jak volal pan posluchač, tak na stránku Svobodného rádia, facebookovou, tam tu informaci dát můžeme. Na webové stránky, hlavní stránku Svobodného rádia nemůžeme, tam by nebyl vidět program. Ale Soňo, dík. Dáme to na Facebook. Já se na to podívám, zítra přepošlu to Martinu Dukátovi a on to tam dá, protože já to tam dávat neumím. Já tam na ten Facebook moc nechodím. Tak, podíváme se na další SMSku. Vážený pane Kapale, moc vás zdravím. Hezké svátky přeji celému Svobodnému rádiu. Mám vás všechny ráda. Jitka, východní Čechy. Paní Jitko, to nás moc těší. My máme rádi všechny naše slušné posluchače a jsme šťastní, když se potom sejdeme, pokud teda okolnosti dovolí, na velké dobré a já chci věřit a opravdu, kdybych byl věřící, tak bych se za to snad i modlil, ale protože věřící nejsem, tak se ani modlit neumím, aby se nám to v tom květnu trošičku uklidnilo a mohli jsme se zase sejít na velké dobré, protože to je tak nádherná akce, na kterou vždycky rádi, celé Svobodné rádio rádi vzpomínáme. Takže děkujeme a přejeme vám, paní Jitko, taky krásné, hezké svátky, klidné hlavně a hlavně o těch svátcích. Člověk na sebe musí dávat pozor, aby se nepřijedli. Já teda jim málo. Jo, já jim opravdu střídmě, ale ty svátky, kolikrát mi až blbě a stydím se za to, takže snad se letos uhlídám a nebudu se přejídat. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Poslal jsem vám e-mail s informacemi o lékách zabírajících na COVID, jako jsou Isoprinosin, Neosin a další podobné, včetně webových stránek, kde je lze koupit. Ceny těch léků, dávkování a podobně.
Jinak vám a všem posluchačům přeji příjemné prožití Vánoc a hlavně to zdraví. Michal Zavlíčková Brodu. Pane Michale, abych se vám přiznal, tak mě to vůbec nenapadlo, protože říkám, na ten Facebook nechodím, takže jsem si na něj nespomněl, ale Soňa mi to připomněla, takže i ten váš mail přepošlu a dáme to na naše stránky. Takže všechny ty věci, které byste chtěli zveřejnit, tak budeme dávat na naše stránky. Je to Svobodné rádio pro svobodné lidi, se to jmenuje. Takže tam to můžeme dávat, ale na stránky webové našeho rádia to dávat nemůžeme. Pane Michale, já vám přeju za celé Svobodné rádio jako jednomu z našich nejvěrnějších posluchačů a vždycky se s váma rád vidím, tak vám přeju, ať se vám ty svátky opravdu vydaří, ať máte pohodu a klídek a ať to štěstí přehluší tu nervozitu, která vládne teď před Vánoci. Takže ještě jednou díky. Tak tady máme další SMSku. Zdravím. Nevíte, proč nevysílá Infojuna ze Slovenska? Jirka z Ostravy. Já nevím. Já se s Norbertem Lichterem znám. Znám se i s Luděm Huďou, jenomže ten už tam není v Infovojně, ten už je na někde jinde. Dokonce tady vystupovali oba dva i ve Svobodném rádiu, ale zase v tak blízkém a úzkém vztahu nejsme, takže já opravdu nevím a nevím ani, že nevysílá, takže nevím, co se děje. Tak je mi to líto, ale nevím. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Já vás zdravím, Pepku. U přístroje Pepek z Podolí. Já bych telegraficky chtěl popřát vám, vašemu realizačnímu týmu a všem posluchačům krásné prožití vánočních svátků a taky velký pozdrav Pepovi ze severu, že mu všichni držíme palce. Ano, ano. A jenom telegraficky ten pan inženýr Lupták ohledně těch finančních problémů, tak on má vůči dynastii satanských rodin jednu velkou výhodu. On je takovej ve zkratkovitý formě výstižnej natolik, že to pochopil i hloupý Josefčík mého kalibru. Jako pro takový úvodní seznámení, ty jeho tři videa jsou úplně superový. A teprve potom bych doporučil jako nášup projet si z archivu ty satanské dynastie. Dobře. A malou glosu ještě tomu předchozímu dotazu. Infovojna momentálně nevysílá, páč si udělali Vánoce, takže budou vysílat až po Vánocích. Aha. Jinak vám, pane Kapale, moc děkuju za vaši práci a dovolím si vám ještě napsat jeden mail, páč mám takový jeden menší problém. Dobře. Děkuju, přeji hezký večer a dobrou noc. Dobrou noc. Tak Infovojna si udělala Vánoce, tak my Vánoce si neuděláme. My budeme vysílat jenom koledy ve Štědrý den, ale hned 25. to je v pátek, tady budeme od 19 hodin s Josefem Skálou hodnotit rok 2020 ze všech oblastí a taky si pokusíme zaprognózovat, jak by mohl a co nás asi nemine v roce 2021. Takže opravdu my Vánoce nedržíme. 26. je sobota, tak to v sobotu nevysíláme a vysíláme až normálně v neděli. Jak říkám, mezi svátky v pondělí tady bude od 8 hodin Tomio Okamura, v úterý od 19 hodin tady bude skvělý Martin Koller. No a dál si to takhle nepamatuju, ale budeme vysílat kromě Silvestra a na Nový rok uděláme jenom zdravici. Takže, abychom nechali lidem taky trochu odpočinek, ale kromě Silvestra a Štědrého dne, tak vysíláme pořád. Tak vemu další SMSku a dobrý večer.
Ne. Jo, tady jenom, že to dostal od prezidenta Havla Pepa tu, on to potom říkal, takže ano, od prezidenta Havla, a já jenom řeknu za co. On vynesl z hořícího domu, vynesl dítě, za to dostal tu medaili, a potom zase z jiného živlu zachránil topící se dítě. Takže Pepa ze severu je opravdový a nefalšovaný hrdina. Já neznám jiného člověka, který by takhle přímo zachránil dva lidské životy. Takže ještě jednou, Pepo, máte můj obdiv a mějte se moc hezky. Další SMS-ka. Zdravím vás, pane Kapale, vaše rádio je opravdu skvělé. Sám vás poslouchám 2 roky. Vaše záslužná práce se zapíše do dějin českého vlastenectví a moc vám za ní děkuji. Jan od Olomouce. Víte, pane Jane, ono to je taky tím, že za prvé je to práce, kterou znám, tak co bych chtěl dělat jiného. Jsem rád, že se do toho zapojila Soňa i Martin. Bez Martina Dukáta bychom vysílat nemohli, protože ten veškerou techniku zabezpečuje on, já to neumím. Ale je to proto, že zkrátka nechceme být ovcemi, které budou nadávat jenom někde u piva, i když teda my nikam nechodíme na to pivo, to si dáme po obědě, ale něco pro to děláme. A takže jestli se budou někdy sepisovat novodobé dějiny vlastenectví, to nevím. Já si myslím, že ne, protože to se dneska nehodí a nepředpokládám, že by se ten svět zase až tak změnil. A na druhou stranu se obávám, že ty restrikce proti takovým médiím, jako jsme my, se budou stupňovat. Takže takhle bych to asi řekl. Ale nicméně vám, pane Jane od Olomouce, moc krát děkuju za uznání a taky vám přeji hezky Vánoce. Tak další SMS-ka. Infovojna skončila s vysíláním 18.12. jako vánoční přestávku ve vysílání a zase budou vysílat 4.1.21 v dopoludni s Adriánem. Takže to nám poslali informaci přesnou i z daty, posluchač. Takže to je o Infovojně slovenské, která je skvělá. A tady máme další SMS-ku. Přeji vám a celému týmu Svobodného rádia krásné a spokojené Vánoce. Moc děkuji za vše, co pro nás posluchače děláte, píše paní Jiřina. Paní Jiřino, a vy ani netušíte, že my to, co děláme, tak děláme pro ty lidi právě proto, jako jste vy a naši ostatní posluchači. My to nevysíláme z nějakých důvodů, jak nám, já nevím, abych řekl, nečestných nebo tak. My chceme, abychom tady seznamovali naše posluchače s myšlenkami lidí, kteří mají národu co říct, kteří umějí myslet a myslí to s českým národem a s českou vlastí opravdu dobře a upřímně. A proto to všechno děláme, protože se odmítáme podvolit tomu otroctví, do kterého nás nutí ten establishment, včetně naší vlády a Evropské unie. A byli bychom moc rádi, kdyby ty naše 10 000 posluchačů se změnily na 100 000, protože čím víc lidí nás bude poslouchat, tím víc lidí prozře. A pro mě a pro nás ze Svobodného rádia pro všechny je nejvyšším uznáním, když nám posluchač řekne, jako to teďka říkal před chvílkou jeden posluchač, co psal, že mu Svobodné rádio otevřelo oči, a říkal to nakonec i Pepa, který nás poslouchal už na Svobodném vysílači, když jsme byli Studio Kladno. Takže to je pro nás největší podsta a největší v podstatě odměna, když nám lidi řeknou, ano, vy jste mi otevřeli oči. A takových posluchačů je hodně, stejně tak jako, myslím, že Marek od Liberce, který se na základě našeho postoje k mateřství a mít to děti rozhodl a taky nám to řekl, že tady jenom zásluhou Svobodného rádia se rozhodl s manželkou, že si pořídí dítě.
A to je to nejkrásnější odměna, jakou Svobodné rádio mohlo dostat. Takže proto to všechno děláme a tak. A vy jste slyšeli těsně před začátkem tohoto pořadu v 19 hodin vánoční přání Ivana Votavy. O přestávce se slyšeli vánoční přání Soni Zikmundové. Oba dva natočili džingly. Já džingly dělat nebudu. Ale vždycky na závěr pořadu pronesu pár slov k Vánocům. A jak říkal klasik, nebudou to slova vázaná, nebudou to slova učesaná, budou to slova člověka, který to myslí upřímně. A ne jako Standa Gross dodávám já, ale skutečně. Vážení přátelé, Vánoce se blíží strašlivým způsobem. A já bych vám dnes chtěl popřát všem, abyste ten stres a zmatek, který vždycky před Vánoci je, abyste ho přežili ve zdraví, aby se ženy dokázaly na chvilku zastavit, aby se podívali na své muže, přítele, partnery, aby se na něj usmáli i v tom schonu a zmatku a stresu. A aby mu taky řekli, víš, seš sice strašný chlap, ale já tě mám přesto ráda. A chlapům, všem těm, kteří jsou teď taky ve stresu, protože musí dělat věci, které nikdy nedělají a neumějí a nedělají to rádi, nemějte stek na ženy. Nemějte na ně zlost. Platí to samé pro vás. Když si večer sednete, tak se zvedněte. Běžte k ní, pohlaďte jí, polipte jí a řekněte jí, víš, holka, stejně to děláš všechno dobře. A to bych vám chtěl dneska popřát ze studia Beta já. Vydržte ten předvánoční stres a schon a zmatek. A odměnou vám bude nádherně svítící stromek, vonící purpura, pokud ji máte, dárky, neskutečně rozzářené oči dětí, pokud v rodinách jsou, a klid a pohoda štědrého večera. A ten schon, zmatek, stres, nervozita, ten rázem bude zapomenut. Rázem se bude zase usmívat jeden na druhého. A tak to má být. Vážení přátelé, těším se na další setkání s vámi. Dobrou noc.